Zastávka Trojská je důležitým přestupním bodem mezi tramvajemi z Centra a Kobylis a autobusovou linkou číslo 112 mířící do zoologické zahrady. V současné době se zde nachází i plocha, kterou zoologická zahrada používá jako parkoviště ve dnech, kdy kapacita parkovacích stání přímo u zahrady nestačí. Nebýt obytné zástavy na západ od zastávky, elektrotechnického zkušebního ústavu a pár sportovišť, je toto místo úplně prázdné. A právě na tomto prázdném místě, mezi kopcem a vjezdovým portálem do tunelu Blanka, má vyrůst nové záchytné parkoviště. A k záchytnému parkovišti bude v těchto místech postavena tramvajová smyčka. Sem budou prodlouženy všechny spoje linky číslo 17, které v současné době končí na výstavišti Holešovice. Tím bude zajištěno pohodlné spojení s centrem pro všechny, kteří využijí nové záchytné parkoviště. Drobné změny nastanou také v autobusové dopravě. Linka 112 by i k cestě do zoologické zahrady měla využívat Trojský most. A kromě toho vznikne i linka 187, která bude jezdit v okružní trase nádraží Holešovice, Matfis, Pelc Tyrolka, parkoviště Trojská, nádraží Holešovice.